Čtyřúhelníky, cvičení čtyři. Přečteme si zadání. Prohlédněte si obrázek a vyřešte úkol. Přečteme si ten úkol. Vypočítejte, kolik měří strany čtverce ABCD. Vypočet, výpočet si ověřte měřením. Čtverec ABCD. No, ale pozor, tady mám O rovná se 12 cm. Co to je O? Jo, už vím, to je obvod. Obvod. Co to je vlastně ten obvod? No to je, to jsou všechny strany dohromady. Tak já si tady udělám takové znázornění. Čili to je všechno takhle dohromady. A to vím, že měří 12 cm. Ten obvod. A já mám zjistit, kolik měří každá z těch stran. Je to čtverec. U čtverce platí, že jsou všechny strany stejně dlouhé. Čili já musím vlastně celý, celých těch 12 cm rozdělit na čtyři stejné části. Protože musí být stejné, protože jinak by to nebyl čtverec. Takže já mám tady těch 12 centimetrů. 12 cm, no a rozdělím, to už slyší, musím dělit na ty čtyři stejně dlouhé části. 12 cm děleno čtyřmi rovná se 3, no, a když dělím centimetry, tak tam ta jednotka musí být 3 cm. Čili já tvrdím, že každá z těch stran... Musí měřit 3 cm. Když bych si to semhle také dopsal, 3 cm za druhou stranu plus další 3 cm, to už je 6, přidám další 3 cm, to už je 9, a když přidám za poslední stranu 3 cm, tak už je to těch 12. Ano, všechny strany se rovnají, čili mají délku 3 cm. To je výpočet. Výpočet si ověřte měřením. Tak jdem na to pravítko přiskočilo, 3 cm, 3 cm, teďka ještě tyto strany, 3 cm, 3 cm. Já si myslím, že ano, řešení bylo skoro zbytečné. Tohle bylo zajímavé, tohle bylo zajímavé. Měl jsem dán celý obvod čtverce, Věděl jsem, že čtverec má stejně dlouhé strany, čili jsem to rozdělil na stejné části, 12 děleno čtyřmi, a dostal jsem délku jedné části. Tady jsem to zkontroloval ještě výpočtem a ještě jsem to zkontroloval měřením. Hezká úloha, ta se mě líbí, ta byla na přemýšlení. Možná, že na ní přijdete i sami.